Do boje o postup povolali Bohemian z Praha 1905, tentokrát i ženy. V Dělíčku se slavil Bohemácký den žen. Zástupkyně něžného pohlaví měly vstup zdarma a připravena pro ně byla i speciální kolekce oblečení. Miluju Bohemku, protože jsou to takový srdcaři. Mám je ráda, prostě ty kluky. Na hřišti už ale zelenobílí v souboji s Táborskem své křehké protějšky tolik nepotěšili. Ve 23. minutě pikal Bohemian za chybnou přihrávku obránce Jiřího Ptáčka, po které se míče zmocnili hosté. Toho využil Jan Šimák a dostal hosty do vedení. Tento 35-letý útočník, který v roce 2002 nastoupil i za národní reprezentaci, přišel do Táborska z německé Jeny. Jiné angažmá ale zatím v plánu nemá. Domácí mohli sice na branku v zápětí odpovědět, ale Tomáš Fryšták míč za svoje záda nepustil. Do kabince tak v poločase Táborsko odnášelo jednogolový náskok. Po výměně stran bylo jasné, že se zelenobílí s nepříznivým stavem nehodlají smířit. Hned ve 48. minutě vyrovnal hlavou Matěj Štochl. O 8 minut později si tohoto rodáka z Hořovic našel před branou Jan Moravec. Štochl poslal míč s jistotou k zadní tyči a dostal tak Bohemians do vedení. Klokani se snažili náskok udržet ve svojí snaze, ale nebyli důslední. V 84. minutě využil zmatku před branou 21-letý Daniel Krch, který do Táborska přišel na hostování ze Sparty. Vyrovnaný stav už se domácím ve svůj prospěch zvrátit nepodařilo. Bohemians Praha 1905 tedy remizovala s Táborskem 2-2 a do tabulky fotbalové národní ligy si připsala pouze bod. V poločase jsme se vlastně pozbuzovali, jenom hecovali jsme se, protože jsme viděli, že jsme jasně lepší na hřišti, že držíme balon, že si vytváříme jakýsi náznaky, a takže spíš jsme se jenom hecovali a že když vlastně dohrajeme nějaký situace ve vápně, že to určitě otočíme. Soupeř vlastně nic neměl pořádně, to byl vlastně z Budarma nakoplý balon do vápna, tam pětkrát skočilo, to ani nebyla šance na to, tam prostě nějak doskákal se štěstím jim. No. My jsme udělali dvě hrubé chyby, my jsme si říkali o poločase, že musíme vstoupit do toho druhého poločasu aktivně, což se nám nepovedlo. Soupeř změnil rozestavení, my jsme si s tím nevěděli rady. Udělali jsme dvě osobní chyby, ty nás stály dva góly. Vlastně jsme prohrávali, museli jsme dotahovat a vlastně se štěstím ke konci ze standardky z odraženého balonu jsme dali na 2-2, takže určitě spokojenost s bodem.